Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Včera při pochůzce tady po okolí jsem objevil místo, kde zůstalo několik bedel. Divím se, je to docela frekventované místo, ale hodně na to lidi zapomněli nebo nechtějí v tomhletom počasí chodit ven. Každopádně včera jsem sebou neměl ingredience na úpravu bedel. Dneska jsem připravený, najdu flek, kde budu vařit, no a vrhneme se na to. Jsou nádherný a je jich tady spousta. Vždycky si dělám tuhletu pochoutku, vzpomínám na časy, kdy mi to dělal táta, nebo kdy mi smažen bedly dělala babička. A je to jednoduchý, potřebujete nějakou nádobu, potřebujete zdroj tepla, já budu vařit na vařiči plynovým, pak potřebujete pánev nebo nějaký kotlík, ono je to víceméně úplně jedno. Něco, čím to budete míchat, sůl, pepř, kmín a máslo. Zapomněl jsem na něco? Jo, a potřebujete samozřejmě ty bedly. A pokud možno vybírejte ty novější, čerstvější, zdravější, no prostě ty hezčí, ty, co budou ze spoda už tmavý, tak ty výtrusy už budou takový zaschlý a prostě není to dobrý. A někdo bere úplně ty malinký, já je nechám dorůst a nikdy nevyčistím to místo úplně, vemu si jenom to, co potřebuju a nechám tam pár těch starších kusů nebo těch větších kusů na to, aby se vysemenili, aby se prostě rozmnožili, abych nepřišel o to místo, kde bych si další rok mohl na houbách pochutnat. A houby samozřejmě mají x látek, které jsou pro nás prospěšné. A bedly, a dělá se z toho i koření, oni mají takovou oříškovou chuť, nesmíte to spálit, musí se to hlídat. A 99% lidí, když dělá něco z bedel, tak používá pouze hlavy a nepoužívá ty nohy. A ty nohy jsou tuhý, jsou tuší, samozřejmě obsahují stejné látky, a je to jídlo, takže proč to zbytečně vyhazovat, nechápu, nerozumím tomu. Ano, hlava je taková rozblemclejší a noha je taková hutnější, tvrdší, tuší. Mně to nevadí, ta kombinace toho měkkého a tvrdého mě celkem vyhovuje a chuť mají podobnou. Ta hlava je trošku víc aromatičtější a méně se musí kousat a u té nohy si musíte trošku máknout, ale když to uděláte tak akorát, že to nebude spálen, tak to bude výborný. Takže najdu flek, postavím vařič, nazbírám bedly, no a já si myslím, že to bude bez komentáře, až potom na konci uslyšíte, jak mlaskám, tak se dozvíte, jestli mi to povedlo nebo nepovedlo. Jdeme na to. Thank you.
dobrou chuť. Tak jak jsem říkal, máslo, sůl a pepř, kmín, nejlepší je chleba k tomu samozřejmě, no a ty bedly. Bedly podusit, dáváme i s nohou, oni pustí, když je osolíte, oni pustí vodu a pak je prostě mírně vaříte, dusíte, až se dostanete na konzistenci, kdy už to začíná být do zlatova, přidáte ještě trošku másla, pokud ho máte málo na začátku, necháte dojít. Já už ani nemůžu mluvit, jak se mi zbíhají sliny. Každopádně je to výborná pochoutka, je to velice rychlý a v těchto chvílích, kdy je těch hub hodně, tak si můžete dopřát v přírodě něco výjimečného, by se dalo říct. Budou chuť lidi. No, já to sním. A pak ten chleba v tom sosu, ten je úplně nejlepší. Nic, mějte se hezky. U příštího videa se. Čau. Mm.